Ježíš, dobrý den! Váďa, neprší trochu? Ne. Váďa, co jsi to pravé? Ještě vrch? Jo, dobrý. Opad. Šikovné já. A už do toho nekopej. Jo, ať přijde. Pojď ven, už neprší. Už neprší. Thank you.
Tady strašíš. Fuck it, fuck it, fuck it, fuck it, fuck it, fuck it.
taková krabice, takže... Dále do toho se publikáčo.